Tak jo, chvíli relaxu GTAčka. Taková půl hodinka. Odpočinková půl hodinka u GTAčka. Doufám, že pojede dobře. Tak někde mám počítač, ale kde je? Ne, tady ne. Taky ne. Utíkej. Tady. A jeden e-mail. Elena, bla bla. Tak tohle to je nic. Kudy se leze pryč, tudy. Sorry, já nechtěl. Potřebuju neprůstřelnou vestu. Tady ho vypnem, takže je nám jasný, co by to dělalo. Au, pardon. Sorry, uhni. Uhni. Co zas? Hello there, James. How you doing? Get through it, brother. Just about. Listen, pardon. That guy we stole those Angels of Death bikes for, he's got a whole shopping list of bikes. Sorry. To si pak vypučím, jestli bude jezdit líp než ta moje. Potřebujeme neprůstřelnou vestu. Enter. Dík. Tak co si necháme v ruce? Pistoli. Asi. A, jdu špatně. Celou dobu kočky ležej. Co jsem přestal natáčet. Kde je ta motorka? Přestal jsem natáčet Borderlands 2, livestream. Celou dobu leželi. Pustil jsem natáčení GTAčka. Můžete hádat, co se stalo. Začnou si hrát a práce. Další pěkný auto. Oh man, no. Please. A ne. Pošlu na to, jsme motorkáři, tak jedeme na motorce. Vy dva toho nechte, debilové. To je kvůli kočkám, to je. Ještě jdu blbě. Tak, kudy. Jo, dobře mě to jde. Fakt super. Tak to je poprvé, co jsem v těch epizodách slít z motorky, jo. Ach bože. To není taková.
taková zkouška, spíš jak to GTAčko běží. Takže mě zajímalo, jestli třeba Borderlands běželi zase, tyjo, vždycky tu tady minu. Borderlands běželi třeba pěkně teďka. Uhni. Tohle to možný. Tak jsem zhradavej právě, jak poběží GTAčko. Uhni. No ty jo. A to zrovna dneska jsem mluvil s tátou a ještě mě říká, že bych si jako mohl udělat papíry na motorku a že by mě nechal tu svoji motorku. No. Když vidím, jak s tím jezdím tady, tyjo, tak představa, že bych si měl dělat papíry na velkou motorku, benga, a jezdit na čopru v reálu, pak nic moc. Hlavně bych asi na tom tohle to neudělal. Fajn, ne že mě někdo ukradne. Takový nápadný chodit po ulici se samopalem v ruce. Mr. Stubbs is expecting you. Hey, how you doing, man? Oh, yes, sir. Hello, sir. I'm fine. Good. Hey, let me ask you something. Do you really enjoy life? I don't really know what you mean, sir. I mean, to serving all these rich morons, you know, smell of money and all that stuff, you know. To přeskočím. Většinou tyhle ty příběhový ty mě v GTAčku nějak moc sebrali. Prison Transport Bus, o bože. Světlo nám je... Debile! Co to mohl on, viděli jste to, jo? Dobře, už brzdím normálně, abych... Jíha, jedem! To jistotu budu brzdit a jezdit normálně, protože jinak se tady někde vysekám a zabiju. Ale můžu se jako hezky skrčit a... Už brzdím, už brzdím. Tak, máme to sedle teda. To nejde ukrást. A to zase přeskočím. Take control of the prison transport bus. Jako jak? No tak tudy to prej asi nepřelezu. Ale tudy bych mohl. Aaaa, nestřílejte po mně, teď nic nedělám. Co to tam pípá? To přeskočím, tam něco pípá divně. Aha. Ty krávo. A já se vždycky stěžuju, že to nejde ovládat něco. Ha! Jo. Asi prej ze mě nebude nejlepší řidič autobusu. Neutralize it.
Hej, že bych je ztratil takhle brzo, to se mi nechce věřit. No nekecej. Dobře já. Kde bas? Tady drop. Čeká, já se otočím a vím to tudy. Aha, tak jsem mohl tam tudy, tak mě. Oh, dobrý čtej. Uhni. Jde to ovládat úplně přesně na hovno, jak to vypadá, že to jde ovládat. Oh. Sorry. Pardon. Uhni cesty. Pardon. Myslím, že ty vězni musí být nadšený. Dostanou se z kriminálu, pardon, sorry, omlouvám se. Blbý roští. Sorry. Takže se autobusem ušet nechci. Možná v reálu by to bylo zábavnější. Sorry. O, ještě to jde, ještě jsem ho tolik nerozbil. Ovládá se teda příšerně, zatáčí mizerně. Oh, nesmím ho převrátit. Plnej plyn, šmejra. Co s tím jezdím ještě hušek s tou motorkou? Jo, jsem. Pardon. Tam mám jet sem. Vole. Jo, já bych mohl vozit děti do školy v Americe tím školním autobusem, jak to tak vidím. Jo, super. Thank you, sir. My fellow prisoners and I are... Jo, jasně. Jo, uložit. Tohle je vždycky parádní. No, aspoň, že tady je auto, když už chci je. Good luck to them. I think they'll need it. Oh, don't you worry. Those boys don't need luck. You should have seen them in 73. Believe me, a short recession and a trip to Panama is going to finish those boys. Tyjo, když si vzpomenu, když vyšla GTAčko 3. I was thinking the problem might lie with one of the other passengers on their little cruise. Later on, Mr. Congressman. Pak vyšlo co? Pak vyšlo Vice City a pak San Andreas. To všechno byly. Jo, rádio vypnout. Kam mám jet? Oh, takový kus domů. Ne, teď je to kousek. Aha. Ještě si možná po cestě ukradneme jiný auto. Tak se poser, no. No,
driftuje dobře. Jo, já mám já. Kudy? Uhni! To je debil. Sorry. Pardon. Další. Kdo tam ty lampy dává? Prší mi na motor. Tak, co je tohleto? Vystoupíš z auta a upadneš. Tak prej tudy cesta nevede. Uhni. Ej, musím si jít pro nový auto, tohle mě někdo rozmlátil. Dobře, dobře, takže si vemem... Tohle taky stalion, akorát že s pevnou střechou. To si brát nebudu. Tamhle s tím už jsem taky jel, s něčím takovým, sakra. No, tak si ho vemu. Počkej, počkej, bude mě pršet do auta. Tak jedem, no. Ale tady možná bude něco lepšího než tohle. Takže tohle mě zase někdo rozbije. Proč jsem to nevzvedl? To je to samý. No dobře, tak tady nic jiného není, sakra. Možná jsem si měl vzít nějakou tuhle rodinnou káru. Tak tu prej to nepojede. No to snad. Au. Dobře, poběžíme chvilku. Kousek poběžíme a ono se tady někde něco najde. Prosím bych normální vozidlo. Halo, normální auto. Tamhle něco je normálního, hle. Nemyslím ten nákladňák, jo. Hele, normální osobák. S tím to určitě půjde. Má divný zvuk trošku, ale... Hele, jede normálně. Answer. Říkám, že to s ním jde. Once you go down the dark path and just keep going, don't it, Stubbs? I'll call if I feel the need to keep you in the lifestyle to which you're accustomed. Debile! Tak, ještě si dáme jednu misi. Jo, jo, dobrý. Si pak půjdu dělat večeři. Žádný rádio. Bych to nemohl dát na YouTube. Moje řidičské umění. Jo, jo, držím se to. Kam jdem? Co budem dělat? Jo, oni mě lidi ubili, protože mě umřeli v minulých akcích. Ale když by někdo věděl, jak se přibírají lidi, abych jich měl víc, tak to mě můžete poradit. Protože jako... Je jich málo. Na začátku, když začnete, nebo kdo jste to hrál, tak víte, že jich je víc. No, oni mě minulý společně akci vychcípali. Uvni. Nepleť se. Tak jeď, pro boha. Ježiši Kriste. What the fuck, no? Tak jeď, what the fuck.
No če. Viděli z toho debila, člověk si jede v klidu v protisměru a on tam vlítne. Co to bylo, co to? Jo. Tak já si jedu dobře, když jedu tady takhle. Jo, jsou červenou. Proč ho srdcí? Já chtěl zatroubit. Do prdele. Já jsem si splet tlačítka. Co ty se tady běž s tím autem? Ach jo, tak jeď. Počkej! Out! Hej, debil! No teď pojedeš jak o život. Tak to bylo dobrý, jo. Takže prosím vás, jo. Když budete chtít troubit, tak... Géčko. Je hnedka vedle Fka. Takže když se překliknete, tak si se skočíte z motorky. Race the Lost Crew. No tak jo, no. Já vás racenu teda. Teď uvidíte, jak se to dělá. Přesně, pěkně, takhle, hoši. Takhle bych si to představoval. Zatáčka. Ojež, tam budu první. Lemry. Dobře jsem to zavlul. Myslím, že v reálu bych se válel možná po zemi už. To asi určitě, no. A nejen kvůli tomuhle. Myslím, že by byly jiný důvody. Když tak vidím tu jízdu. Jsem tu? Well, Bill, I may have beat you, but you're still the fucking man in my book. To byla doba. Dobrý, to zase přeskočím, protože se mi fakt nechce tady poslouchat jejich keci. Jim, Johnny, no jasný. Cože? Ne, tam ne. Fuck you. Moment. Jsem si přebyt. Vylez. Sakra. Pojď. Já věděl, proč jsem si koupil leprustřelnou vestu. Přesně kvůli tomuhle. Moment, náboje. Ježíš, drž hubu, náboje říkám. Z toho žádný nepotřebuješ, nevyužiješ, no tak ne, no. Už jdu, už jdu.
Do hlavy. Můžete mě vysvětlit, proč jsem střílel do toho sloupu? Jo, jo. Někdo mě píše. Dělej. Počkej, kam šel? Nakonec nejlepší obyčejná pistole. Kámo, to máš brokovnici? A to ti není blbý brokovnici střílet tam kam střílet? Ty vole, jak se potom slejzá? Jo, dobrý. Ne! Opáš se! Máme prvního z rychlýho. Tak jdi. Já už teďka... Dobrý. Už zase Benga. Já tak... You set me up, Johnny! You set me up! Put your hands in the air! Now! Fuck you, Johnny! You're dead! Shut your goddamn mouth! Shut your mouth! Shut up! Čekat, co to bylo? Shut up! Johnny Cleavitz! Brian, man, shit's fucked! Billy's been taken down! Where are you? Bill, yeah, he's fucked out! Around the corner. We're coming. Wait there. Let's get back to the bikes. Go to your bike, a kde jí mám vzít? What was all that about? I don't know, man. Billy sounded pissed. He's gonna have plenty of time to think about his anger on the inside. Why'd he bring me into it? Jsme si skočili. Tak dělej, půjdeš na tu motorku, nebo na co čekáš? Ten máš prezident. Tak jdem, hoši. Teďka země je prezident klubu, to je hezký. Jo, jo, jasný. Tak hlavně se mě držte. Kde je zas tam ten? Jim, we were watching your back, man. Looking out for you, brothers. Doing more than this, Billy. That's bullshit. You were looking out for
for us? Where were you? When me and Johnny had a fire way out of there. Important question, Brian. What happened there? Billy said these triads were ready to deal. You must have fucked shit up, Johnny. Billy never wanted to make nice in the first place. Fine. Okay. I'm just hoping my brothers didn't send me into an ambush. Ach bože, ty jsou ukecaný. A co je tohle? Nebudu troubit, nahoru si zase zeskočím z motorky. Dobrý, prokličkovali se. Benga neproklíčkujem. Jo, je čísle. Pohled na hovno, ten s tím kapsulkem, jak tady říkají. Mě do toho tady furt nekecejte a je. Či nestíháte. To je debil, on do mě ještě nalítne, pane bože. Tak dělej, přijde jeden. Ty uzni. To není naše klubovna. There's gonna be more pressure on us than ever. We gotta get through it. Brothers for life, man. Jo, dobrý. Lost forever. I'll see you soon. See you soon, jasně. Short-ass bald bastard. It's just like your policies. Thin on top and short of ideas. Paid for by Michael Grayson. Jsem prezident klubu. Aha, tak jsme byli doma. Zas mám zapomněl vypnout rádio. Tady to vypnou, nejde ta hudba. Tak, já si to tady uložím. Tím bych měl vyzkoušeno, teoreticky, jak to šlape. Teoreticky se podíváme. Tak jo. Nevím, jestli to vůbec někdo sleduje, nesleduje. Viewers list. Se schválně podívám. Tak, co jsem to chtěl, jo, mrknout se na to, na ten počítač. Sakra, jsem tam na seznamce posílal maily a nic. Hej, jeden mail. Angus, aha. O, dobrý.
to nic. Jo, tady. Tak, díky. Co pak je tamhle to za ikonku, ten panáček? Mail. Exchange. Exchange čeho? Gengvar. Race jsem zkoušel, to mě nešlo. Mrkneme se na Gengvar, co to je? Zase. Opravdu, normálně už bych byl mrtvý. Motorka na šrot. Pěkně offroad. S offroadama už jsem teda zkoušel, jestli tě vím, že to stojí za prd. Stalion taky stojí za prd. To jsem si myslel, že jako řidič na tom nejsem, není. Jupi! Dobře, jsem to vybral. Což já se tady jako střihnu, že jako opravdu tady nepojedu s váma. Já to s tou motorkou dokážu ještě vymyslet. Je. Pardon. Ještě si zatru. No, už bych bral GTAčko 5 na počítač. Dobře, takže tady je nějaká gangvar. Co to bude? Aha. Takže teď je nás víc. Let's roll. Find the rebel gang. OK. Jdem po nich. Jo, počkej, možná bych si je měl držet u sebe. Kuky. Jo, jedete. Možná by to chtělo víc motorek. Ještě jedete po dvou na jedný motorce. Ani nevím, jak si, jakým se ženu další motorky. Těžko asi tím, že je ukradnu za parku klubovny. Jo, však, jo, takeoutnuje, no, ale musíte chvilku počkat. Oh yeah. Ty vole. Moment, já ještě nikoho nevidím. Dobře. Dobře, takhle. Takhle. Se zbavte policajtů, kusy. Tohle je válka gangů, tady policajti nemají co dělat, prostě. Pechni. Křípni. Tak
Tady někdo vstoupil, ale nevidím. První vyhraná válka gangů. Tady je vody dobré. Ho, nová motorka, jo. Hej, dá se z ní dělat takovýhle triky. Vidíte to? Možná bych se měl bojat. Co je tohle? To mě zajímá. Počkej, ale když projedu tudy, jak to budu mít kratší. Dobře, dobře, vem to po chodníku. Po chodníku, opatrně, tudy. Super. Dobrý, trefil jsem se na Gčko, troubil jsem. Motherfucker! Motherfucker, jasný. V pohodě. Ty jsi mu tam byl, ale v pohodě. Měl jsem ti vyhnout, to je jasný. A ty války gangů dobrý, nemusím ani ujíždět bengám. Jen by mě zajímalo, co z ty války gangů máme, jako jestli se mě... Rozšíří území další klubovna, nebo já nevím, nechápu to. No, to bylo pěkný. Takhle kdyby se mě to podařilo vždycky, což nehrozí, tak by to byla paráda. Uni! Moment, kam mám jít? Tady nenechám stát motorku. Co chceš? Kdo seš? Dave, neznám žádnýho Davea. Je motorka! To není ona! Hej, to není ona! Ach jo. Člověk získá motorku. Stane se přesně to, co jsem nechtěl. Tak hezky se mě s ní jelo. The lawyer is driving car. To je lawyer. Já mám killnout nějakýho lawyera. Tak prej jsem to možná splnil. LPC! Polis, polis! Nachytal se. Uni. No nekecej, že já takhle krásně se mě podařilo. Jo.
to jsem nečekal. Čau, poliši. Akorát mě rušili náboje. Ni. Co tohle to bylo za takovou myšku, ty? Sidle, já ti dám tady. Dám tady myškovat. Trefil jsem řidiče. Pryč. Nebezpečný město tady. Plný vrahů, sprostých lidí. Ale schopných řidičů. Myslím, že už bych byl bez ruky a bez řidítek. Ale jinak dobrý. Au. Sorry, sorry. To nebyla moje chyba. Hele, jednosměrka. Au. My car. Teď to mu asi málem urazil nohy. Ach jo. Hey you, listen to me. Nevím, co jsi chtěl, abych jako poslouchal od tebe. Tak já jedu domů. Počkat, jedu dobře. Oh, já bydlím na druhé straně. Já bydlím na druhé straně. Aj, to zvládnu. Co ty jaj blbne? Jedu normálně. Nikoho neohrožuju. Provoz nebrzdím a nebezpečný nejsem, motorka. Máš nějakou nabořenou prdel. Tak jo, jedem dál. Jinak při těch závodech na motorkách, co jsem zkoušel, tak tam člověk může mlátit baseballkou nebo čím. Jsem to mlátil nebo jakou tyče, já nevím. Tak to mě připomnělo jednu starou dobrou hru, kterou jsme dřív pařili, jmenovala se Road Trash. Tam jste jeli na motorkách, mohli jste si je postupně za prachy ze závodu kupovat lepší motorky a mohli jste mlátit řetězem, nějakou tyčej a... Pardon? Kopat nohou a podobně. Jo, to byla sranda. Kdo takovýhle hry nehrál, ten vohodně přišel, to bylo daleko lepší jak nějaký GTAčko, hele hamre. Co to bylo? To jsem asi nebyl já. To taky dobře stihnu. Sorry, jo, jedu. No, to je blbec, to je debil. Co se tady motáš? Cože? Jaký motherfucker, nebo co jsi tady povídal, hajzle? Co to říkal? Já mu nerozuměl, ale tak... Pro jistotu. Ježiš. Člověk zabije jednoho bezďáka a už pojem jdou? Oh, fuck! To víš. Jednou jsem tady někde viděl takový hezký auto a od té doby už nevím kde. A bylo zaparkovaný u jednoho baráku a já už nevím, kudy se tam jelo k tomu baráku. No máme klubovnu takovým zajímavým části města. Tak co, přibyla mě tady ta motorka? Nepřibyla. Měl jsem si ji sem podvíct. Cože? No co si děláte prde? Pomoc, jdou po mě. Nic jsem se vyjím, jenom proběh po kapotě. Drž hubu. No, myslím si, že fuck sorry je teďka pozdě, kámo. Tak tudy ne. Pomoc.
Cože? Deadman, zaprojítí se po kapotě. Ježíš, on už ani utíkat nemůže, ne? Cože? Kvůli tomu takových policajtů? No to snad ne. Z toho plyne ponaučení lidi neběhat fízdům po autě, když jsou v něm. Pomoc! Policejní brutalita! Do prdele, co s tím? Ještě je provokuj, ty debile. Já si jich chci zbavit a on ještě na ně řve. Pusti to koště. No to snad ne. Dá se jim sakra vůbec utíct. He's getting in the way, neřekl bych, že jsem away. Ahoj, ježišmarná, schody, viď? Ty krásu, ne, jsem debil. Cože, oni kvůli tomu po mně střílej. No to snad ne. To je možný jenom v Americe. Pomoc, policejní brutalita, střílej po mně za to, že jsem se jim prošel po autě, to není normální. To je přehnaný. Hej, ty, stůj! Ty vole, to jsem ještě nežral. Pomoc! Ach ne, schody. Tohle ne. Tak to je moc. Utíkej. You are dead man. Hej ty, stůj. Dělej, vypadni. Kurvatáni. No ty vole. Uhni. Sorry, pardon. Rádio vypnout. No to jsem si zase vzal auto. Dobrý, pozadu to jde. Uhni. Dobře, tak tam ne. Tak sem. Pardon, lampa. Co to bylo? What the fuck? Uhni. Pomoc! No. Máte to zamčený? Takže tady někde nejsou policajti. Já se s tím radši nejdřív touhnu. Tak šup, konec, alarm, šup. No, super. A zrovna před klubovnou takhle. To bylo false. Uhni. Are you crazy? Sypíš? Jo, dobrý. Uhni, mám hamra. Jen strážníci, já se omlouvám, jsem usnul za volantem a... Hej, to chci! Drž hubu a vypadni, ty neřvi. Oh. Drž hubu!
tak se svezem paní, co vy na to? Trošku driftingu, jo. Tak si vystoup, krávo. Místo, abys byla ráda, že tě svezlo k té jenčíše, kdybych tě chtěl zabít. Sakra. Naboural jsi auto. Ježišmarna, je mu špatně. Hej, počkej. Jaký ho máš barvě? Srva tebe, nechám si ho modrý. Tak ale uhni. Myslíš, že se mě sem vejde na parkovací místo? Já si myslím, že jo. Je teď otázka, jestli aj zůstane. O, paráda. Musím si to radši uložit. Než ještě něco poseru. A půjdu večeřet. Původně jsem měl jít v 6. A už je... o půl hodiny víc, skoro. Dobře, takže pro příště ponaučení. Nelíst policajtům na auto. Neběhat přes něj a nechat je bejt. Ale bylo to dobrý, dokud jsem jim nevles na kapotu. Pak to najednou začalo být špatný a nelíbilo se jim to. Jo. Přesně tak to bylo. Tak jo. Tak se mějte. Pokud jste to sledovali na YouTube a líbilo se vám to, můžete dát like. Díky a zatím.